Čím se vaše společnost zabývá, v jakém konkrétním oboru působí? Já věřím, že když se řekne Colgate, takže většině odborné i laické veřejnosti se vybaví produkty ústní hygieny, to znamená zubní pasty, ústní vody, kartáčky, produkty pro mezizubní čištění a také v našem portfoliu máme profesionální produkty. Co se týká našich produktových řad, tak patří sem nejen Colgate, ale i řady Elmex a Meridol a díky tomu jsme schopni pokryt opravdu široké portfolio problematiky dutiny ústní. Naše společnost se také zaměřuje na edukaci odborné i laické veřejnosti. S čím přicházíte na letošní veletrh? Jaké jsou novinky ve vaší nabídce? Naše společnost se v tomto roce zaměřuje hlavně na prevenci zubního kazu. Zapojili jsme se do globálních aktivit, které souvisí s prevencí zubního kazu. Konkrétně spolupracujeme s Aliancí pro budoucnost bez zubního kazu. A proto chceme propagovat na dnešním veletrhu hlavně naši novinku, pastu Colgate Maximum Cavity Protection, která je určena k prevenci zubního kazu, je jedinečná v tom, že využívá technologie neutralizace cukerných kyselin a bojuje tedy přímo s kyselinami, které produkují bakterie zpracovávající cukry. Tato pasta je také jedinečná svou barvou, má takovou krásně fialovou barvu, takže ji poznáte také podle toho. A více o této technologii se můžete dozvědět u nás na našem stánku. Koho konkrétně byste chtěli pozvat na veletrh Indent a do vaší expozice? Chtěla bych v rámci Indentu 2015 pozvat všechny odborníky z řad stomatologů, dentálních hygienistek a také studentů na stánek firmy Colgate, kde budou mít možnost seznámit se s novou technologií pasty Colgate Maximum Cavity Protection. Budeme tam mít prezentace, letáčky, vzorečky a budeme se těšit také na jejich dotazy a poznatky z praxe. A v rámci našeho stánku v tomto roce bude také dětský koutek, kde chceme zvát mateřské školky, základní školky a pomocí našeho maskota, doktora Králíčka a také proškolených dentálních hygienistek chceme těmto dětem ukázat, jak si mají správně čistit zoubky, protože si uvědomujeme, že s tou prevencí zubního kazu je nutné začít už od těch nejmenších.